Vypadá, že ještě bych napíš to. Ale je to šichta, je to šichta. Naper! Pojďte, hop! A hopíti! Já jsem o tom chvíli, já to nemám, já to dělali tu... Děti, je to jedno! Ty máš to jedno! Ty vypadá, že šla bych zelí, ty vole! Já jsem tady, vole! Neblázni! Dajte řepu! Dahaj řepu, ne? Přišla babička, dědeček, kule, hele! Hele! Ejtě! Zapomeň říct si! Poprosím! Je to trochu dlouho, tam!